Vyrážíme do Říma. Vyrážíme do kolébky evropské civilizace. Na fotbal, no. Asi by bylo logický a i logisticky správný, vy je třeba ze Zličína. Ale my jsme si vybrali místo posvátné. Tento letenský svatostánek. Minutu ticha, poprosím. Počkej, nikdo neumřel. Jedem na fotbal. Všechny cesty vedou do Říma a my se po jedné takové dnes rovněž vydáme. Ukážeme vám, jak se zabavit v autě, jak sehnat hotel, jak využít offline mapy ve městě a na závěr vás pozveme i na fotbal. Česko je zase jednou o chlup světovější. Z Francie k nám totiž přifrčel populární startup BlaBlaCar, a to ve velkém stylu. Společnost, která funguje ve 22 zemích a má 25 milionů uživatelů, totiž koupila českou službu Jízdomat. Chápete tedy správně, BlaBlaCar jsou odborníci na spolujízdu. Aplikace na Android nebo iPhone vám přijde vhod, když se potřebujete levně někam dostat. To prostě přisednete na volné místo v něčím autě. No a když naopak řídíte a chcete ušetřit náklady na benzín, nabídnete volná místa a někoho svezete. Po Čechách i po Evropě. Tak lehké to je. Takový Elon Musk nebo Stephen Hawking nevidí budoucnost lidstva dobře. Mají obavu, že by se nám pokrok ve vývoji umělé inteligence a robotiky mohl vymstít. Nicméně obavy nemusí mít jenom lidé, třást by se měly i iPhony. Ostatně takový robot Liam dokáže mobilní telefon rozložit na jednotlivé součástky za 11 sekund. Displej, čipy, šroubky, to všechno umí demontovat a rozstřídit v překvapivě rychlém čase. Ale nebojte se, pro lidstvo to má jednu výhodu. Pečlivě demontované části se mohou použít znovu. Řetězec pizzerií v Austrálii chce zapojit roboty do rozvážek. První pokus se jmenuje DRU a funguje v australském Brisbane. Není to jen laciný pokus o reklamu. Vývoj robota, na kterém se podílela společnost Meriton Robotics, trval 8 měsíců. Výsledkem je 200-kilový drobek, původně vojenský robot předělaný na poslíčka. DRU umí vyvinout rychlost 20 km v hodině. A 20 km dokáže také ujet na jedno nabití. Zdá se to málo, ale vzhledem k tomu, že pobočky jednotlivé pizzerie rozvážejí v průměru do vzdálenosti 4 km, úplně mizerný výkon to není. Že už nemáte co číst? Tak to pro vás máme dobrou zprávu. Právě totiž vyšlo nové číslo našeho magazínu. Hlavním tématem jsou aplikace na zdravý životní styl, ale stejnou pozornost jsme věnovali i gadgetům. V trendech rozebíráme smajlíky, podíváme se také na aplikační seznamky a na své si přijdou i mobilní hráči. Napříč magazínem totiž koukneme na herní novinky i herní evergreeny. To vše zdarma na prodejnách vybraného mobilního operátora. Jako pokud jde o aplikace, tak Sparta vyhrála 15-0. Lazio totiž žádnou mobilní apku nemá. Ta spartianská naopak nabízí všechno, co mohou fanoušci týmu chtít. Čerpá informace z webu, Facebooku, YouTube nebo Instagramu. Všechny články, statusy, videa a fotky tak máte přehledně na jednom místě. To se cení.
V aplikaci také najdete přehled zápasů, a to jak minulých, tak i těch budoucích. V případě odehraných mačů máte k dispozici i nějaké to shrnutí, přehled rozdaných karet nebo fotky. V aplikaci AC Sparta Praha také nechybí profily jednotlivých hráčů. Dozvíte se něco o nich i o tom, jak hrají. V rámci nastavení si můžete definovat, na co všechno vás má aplikace upozornit, jestli to bude rozdaná karta nebo vstřelený gól. Možností je hned několik. A pokud jste fanouškem týmu, určitě se neobejdete bez registrace. V tomto případě pak dostanete přístup i ke klubovému magazínu, který Sparta pravidelně vydává. Tam se toho o fotbale dočtete ještě mnohem víc. Přátelé, když jedete takovouhle dlouhou štreku, jako my do Říma, tak potřebujete především komfort. Jo, taky. Co jíst a pít? Nějakou tu zábavičku, že jo? A pak, samozřejmě, také spolehlivého řidiče, který vás tam dovede. Že jo, Luigi? No, abych já si mohl v klidu lehnout a usnout. Auta to chce nějakou klidnou puzzle hru, kde vám nebude vadit občasné drncnutí nebo zavrždění. Chester míchá dohromady spoj 3 a šachy a rovnou řekněme, že dost geniálně. Vaším úkolem je jako tradičně vytvořit minimálně trojici stejných figurek. Ovšem zapomeňte na klasické prohazování. Figury se hýbou přesně podle šachových pravidel, takže pěšec může jen dopředu, věž rovně, střelec po diagonále, kůň skáče do L-ka a král stejně jako královna může vyrazit kamkoliv, jenom daleko nedojde. Figury se navíc neprohazují, ale vyhazují, čímž vznikají nové prostory, do kterých pak mohou spadnout jiné figury a třeba vytvoří další trojici. Pokud spojíte 5 na jednou, pozor, nemusí být ve stejné lajně, ale klidně do kříže, dostanete dámu a proto jsou zde celé speciální sestavy. Chester vyskládá na šachovnici 3 módy – Treasure, Quest a Puzzle. Posledně jmenovaný nabídne připravenou situaci, kterou musíte vyřešit, podobně jako v šachových úlohách. V Treasure si odemykáte a sbíráte cennosti a Quest před vás postaví konkrétní úkol. Třeba dosáhnout vysokého skóre, odstranit konkrétní počet pěšců nebo rozbít kameny. Od začátku je to dost tuhé a bez základních znalostí šachu se neobejdete. Ale pro nás je Chester jednou z nejlepších a nejpropracovanějších puzzle her, co jsme hráli za poslední léta. Bohužel zatím k dostání jen na iOS. Majitelé Androidu si mohou zahrát na PC. A tak si dáme ještě jednu hru. Hezký kožený kufřík. To je hlavní hrdina nejednoho známého filmu. Stačí si jenom vzpomenout na Pulp Fiction a jeho kultovní status. Dodnes vlastně nikdo neví, co v tom kufříku bylo. A hra Ultimate Briefcase vám to taky neprozradí. Kufřík tady přitom hraje podobně důležitou roli. Hlavní hrdina si jej dá nad hlavu a odráží s ním padající bomby. Má na to ale omezený čas, jinak musí mezi bombičkami tancovat jako mezi kapkami deště. Doleva, doprava, ještě trochu doprava a to už bylo moc. Hrdina letí vzduchem a vy můžete začít znovu. V Ultimate Briefcase musíte kličkovat mezi bombami co možná nejdéle. Ťukáním do stran displeje děláte úkroky doprava nebo doleva. Padající bomby se přitom různí, jak svojí velikostí, tak i explozí. Některé při dopadu vypustí i zlaté mince. Za ty si pak můžete kupovat životy, zlepšováky nebo další charaktery. A když mince dojdou, můžete si dokoupit další, tentokrát za pravé kováky. Ultimate Briefcase je tak další z řady jednoduchých mobilních jednohubek. Zabaví vás na pár vteřin, ale pobíháním s kufříkem můžete strávit i dlouhé minuty. A to už je, panečku, slušné skóre. Co je ale uvnitř toho kufříku, to nikdy nezjistíte. Auto pohodlné, Luigi je vynikající řidič, ale přece jenom je fajn si dát pauzu a někde se protáhnout. Nakonec potřebujeme i natankovat. A proč kupovat benzín draze, když si můžete přes aplikaci zjistit, kolik ve vašem okolí stojí.
Aplikaci Waze využívají denně miliony řidičů po celém světě a jsou to právě uživatelé, kdo se stará o aktualizaci dat v apce. Nejde jen o informace o uzavírkách a nehodách. Denně se upravují i ceny paliva na čerpacích stanicích. Benzínky vidíte na mapě, ale můžete si také zobrazit přehled cen benzínu v širším okolí. Stačí kliknout na lištu s nápisem Hledat a objeví se tlačítko čerpací stanice s přehledem cen benzínu. Nechybí ani údaj o tom, kdy byly informace naposledy aktualizovány. Pokud vás benzín nezajímá, tak si v nastavení přepněte na diesel. I na to se tu myslelo. Za navigací Waze stojí globální komunita a tak se na porovnání cen benzínu nemusíte spoléhat jen doma, ale vlastně kdekoliv na světě. Jedinou podmínkou je připojení k internetu pro stažení aktuálních dat. Dneska jedeme na fotbal, ale co fotbal a moderní technologie? Obrovský potenciál sledování zápasu z pohledu fotbalisty na hřišti odhalila už před lety reklama na sportovní oblečení. Tehdy byl k natočení zapotřebí celý štáb v čele s agilním kameramanem. Dneska stačí, aby se na hráče připevnila malinká GoPro kamera a efekt je stejný. Nápad přidělat GoPročko na jednoho z fotbalistů dostali například z klubu FC Porto. Trénink hráčů tak mohli sledovat nejen fanoušci na tribunách, ale také stovky tisíc diváků na YouTube. Stejná kamera nachází využití i v pražské Spartě. Na oficiálním YouTube kanálu klubu najdete celou sérii videí natočených z pohledu hráče. Trénink, soustředění i pozápasové oslavy. Jen video přímo ze zápasu chybí. Snad se jednou dočkáme. Aby bylo jasno, když mluvíme o fotbalu, tak myslíme ten náš a ne americký. Microsoft totiž právě na příkladu zápasu amerického fotbalu ukázal, jak by mohlo v budoucnosti vypadat sledování sportovních utkání v teple obýváku. Ta vize má jméno HoloLens a jedná se o speciální brýle, které rozšíří realitu o virtuální objekty. V případě utkání třeba o 3D model stadionu na vašem stole nebo o hráče v životní velikosti. Zpomalené záběry ve 3D, na které se můžete podívat z libovolného úhlu, určitě vyřeší veškeré hádky, jestli to byl nebo nebyl faul. Atmosféru jako na stadionu tyto brýle asi nevyčarují, ale i tak to vypadá skvěle. Ale zpátky k fotbalu normálnímu, i když tradiční zápas to taky nebude. Společnost Virtual Life pracuje na přenesení fotbalových utkání do virtuální reality. Místo skutečných záběrů ze zápasu využívá systém jeho přesnou počítačovou rekonstrukci. Díky tomu se můžete prostřednictvím brýlí pro virtuální realitu přenést kamkoliv na stadion nebo přímo na trávník uprostřed zápasu. Sledování virtuálních panáků se nám moc nezamlouvá, ale šanci bychom tomu dali. Ostatně, společnost už uzavřela dohodu o spolupráci se skotskou fotbalovou ligou, takže brzy bude k dispozici víc než jen pouhá ukázka technologie. Po cestě do Říma jsme se stavili ve Veroně. Překrásné městě, které je proslulé tragickým osudem milenců Romea a Julie. Já jsem vám chtěl pochopitelně ukázat ten balkon, jo, pod kterým Romeo a Julie zpíval, no ale nenašel jsem to. Ale zase jsem tady potkal Danteho. Takže jestli to chcete mít bez božské komedie, používejte božskou navigaci. Google Maps jistě znáte. Pokud ale nejste z nějakého důvodu s těmito mapami spokojení, můžete sáhnout po Here Maps. Tahle aplikace disponuje velmi podobnými funkcemi. Dokáže vám poradit nejlepší trasu, zjistí, kde se ve vašem okolí nachází restaurace nebo bankomat, poradí nejbližší benzínku. Ve 12 z těch městech vám mapy řeknou informace o stavu veřejné dopravy a ve 40 vám poradí i to, kde jsou zácpy. Hlavní předností Here Maps je ale možnost uložit si mapové podklady pro offline režim. Abyste tedy nemuseli být neustále připojeni k internetu, potřebné mapy si uložíte přímo do telefonu. To oceníte hlavně v okamžiku, když vyrazíte do ciziny a chcete si ušetřit datový roaming. Nemusíte přitom stahovat všechny informace, ale mapy jsou rozděleny do balíčku pro jednotlivé země či lokality. Jejich velikost dělá pár stovek megabajtů. A Here Maps neumí jenom klasické mapy, ale na vybraných místech vám poskytnou i podrobné informace o interiérech budov, takže víte, kde se co nachází. Na druhou stranu, této podpory se dočkal zatím jen zlomek prostoru. Tak,
nepřijel dělat selfiečka, samozřejmě. Do Říma jsme dorazili o trochu dříve, tak byl čas na památky. No, uznejte, není to úžasný? Za náma Koloseum, gladiatorské hry, úplně na mě dýchla ta historie. A také na mě dýchlo, že vlastně nemám večer kde spát, ale v dnešní době to máme vyřešené během chvilinky. Pokud hledáme jistotu hotelového ubytování, již léta míříme na Booking.com. Delší plánování většinou probíhá ještě na PC. V aplikaci pak máme všechno hezky po ruce. Líbí se nám možnost rezervace bez nutnosti okamžité platby i slevy pro věrné zákazníky. V poslední době nás potěšili přidané průvodce městem. Pokud si objednáte pokoj třeba ve Vídni, dostanete sympaticky zpracovaného průvodce včetně vzdálenosti největších zajímavostí od vašeho hotelu. Není to Lonely Planet do kapsy, ale základní informace zde najdete. A navíc se můžete nechat inspirovat v sekci Tajné tipy, kam uživatelé doplňují zajímavá, ale ne třeba tak provařená místa. My jsme měli ubytování v Římě zamluvené dlouho dopředu, ale po cestě zpátky jsme potřebovali někde přespat a nebylo jasné, kam dojedeme. Nakonec padla volba na rakouský Villach. Do poznámek jsme napsali, že přijedeme chvíli po uzavření recepce. No, trvalo nám to déle. A když jsme spokojeně stáli u recepčního, teprve nám cinkla notifikace v aplikaci, že jestli dorazíme po 10:30 v noci, ať zrušíme rezervaci, protože už zde nikdo nebude. Když jsme dorazili, bylo 22:45. Ti dobří lidé na nás počkali. Krásný happy end. Tedy kromě té pokuty za rychlou jízdu, ale to už je jiný příběh. No miláčku, no, šťastně jsme dojeli, no. Byl to trochu oprus, ale tak to víš, je to dálka, no. Ne, všechno v pohodě. Jaký holky, já jsem přijel na fotbal. Moc na vás myslím. Tak, hele, něco hezkého ti přivezu. Čau, čau. Tak, když jedete na chlapský výlet, tak to samozřejmě chce taky myslet na holky, že jo? Já jsem to zařídil dopředu a koupil jsem zrcátko. Ah, myslíte, že to je obyčejný zrcátko? Birdlice? Funguje jako nabíječka na telefon. Tohle je parádní kousek, který by neměl chybět v kabelce žádné moderní ženy. Powerbanka Hyper Pearl totiž kombinuje kosmetické zrcátko s baterií, kterou si kdykoliv můžete dobít svůj mobil nebo tablet. Tvarem, velikostí a především designem však strčí všechny powerbanky do kapsy nebo do kabelky. Stav baterie indikují 4 diody po straně. Pokud svítí všechny 4, je powerbanka zcela nabitá. Samotné zařízení disponuje dvěma konektory, a to micro USB a klasickým USB. Součástí balení je i kablík s potřebnými koncovkami, takže v pohodě nabijete Android i iPhone. Kablík se přitom dá schovat přímo do zrcátka. Hyper Pearl nabízí dvě zrcátka, z nichž jedno je dokonce podsvícené. V zavřeném stavu je k sobě přitahuje magnet. Dobře, holky už objednávají, ale nás chlapy zajímá, kolik to má šťávy, že jo? Tato powerbanka dokáže pojmout až 3000 mAh, takže naprosto v pohodě nabijete většinu telefonu na 100%. Do zápasu Lazio Sparta zbývá už posledních pár minut, no já už jsem úplně napjatej. Vy vlastně víte, jak to dopadlo, tak už asi to nejste, no ale já tím tady žiju. Jako Lazio je samozřejmě strašně silný super, to je jasný, ale Sparta už párkrát ukázala, že umí na tyhle mančafty zahrát, no. Mně jako šestý smysl a samozřejmě srdce a taky trochu ledviny mi napovídají, že by to Sparta mohla udělat. Ale já vím, no to jsou takový hospodský keci. Víte co, já se radši podívám na statistiky, co tomu říkají oni. Spartani si již samozřejmě stáhli oficiální aplikaci svého fotbalového klubu. Pokud ale chcete mít absolutní přehled o evropské lize, sáhněte po jejich oficiální aplikaci UEFA Europa League Official. Tahle apka nabízí všechno, co fandové fotbalu potřebují vědět. Aby vám nic neuniklo, hned při spuštění si vyberete tým, kterému fandíte, a doplníte jej družstvy, které vás zajímají. Podle toho vám bude aplikace překládat různé informace a upozornění. Na hlavní obrazovce je seznam informací, který shrnuje aktuální dění. Tady najdete články i zajímavé video sestřihy. Třeba kdo je nejlepším hráčem uplynulého týdne. V aplikaci také máte přehled minulých i budoucích utkání, jejich popisky, statistiky a další podrobnosti. Stejná situace je pak u samotných hráčů. Jejich žebříčky si můžete řadit třeba podle toho, kdo dal nejvíc gólů.
Součástí aplikace je i zajímavá služba předpovědi, jak by mohl budoucí zápas probíhat. Tady je ale nutné připojení k internetu, jelikož se data načítají z webu. Tak kameru nám zabavili rovnou u vstupu na stadion. No aby ne, když tady bylo asi 6 kontrol. Původně jsme měli i spartianskou šálu, ale dejme tomu, že prostředí je tady krajně nepřátelské, tak jsme ji raději schovali. No, držte palce, snad to dobře dopadne. Téma fotbalových her začněme zvolna, ať se hned nepokopeme, že jo? Flickick Football Kickoff využívá dotykového ovládání a dělá to dobře. Prstem snadno střílíte míče nejdříve do prázdné brány, pak se naučíte mičudu zatočit a po čase už budete obstřelovat zeď jako svého času Ronaldinho. V základním arcade módu máte jenom jeden život, takže stačí jedno ukopnutí a je konec. Jojo, to Roberto Baggio ví velmi dobře. Další životy můžete získat trefováním skill zones, tedy míst těsně vedle tyček a břevna. Tak co, kolik fíků dáte za sebou? Arcade však není jediný mod. Bullseye máte časový limit a musíte na terčích udělat co nejvíce bodů. Jak? No, že trefíte červený bod uprostřed, neboli bullseye. Ve skillzone míříte k tyčím. Time attack jedete na čas a vesměs je to celé jen série standardních situací, ať už s obránci nebo bez. Dobrá hra, pokud chcete zabít minutu při čekání na autobus, ale i na hecování s kámošem. Ale my pro vás máme fotbalovější kousek. No samozřejmě existuje FIFA 16 jako bezesporu nejhezčí fotbalová hra, ale když ji opravdu chceme hrát, jdeme ke konzoli. Proto na mobile hledáme hru, která vystihne fotbalovost, ale při ovládání nám nebude tak palčivě chybět gamepad jako u dotykové FIFA. Třeba něco jako legendární New Star Soccer. Na podobném principu funguje i Flickick Legends. Stavíte si vlastní tým a hrajete zápasy. Ne snad celé, utkání se smrzlo do několika miniher. Brankářem chytnete míč, pak přihrávka, pak centr, střela. Samozřejmě patřičně zatočený kop do winglu. Když se naopak oni hrnou na vás, musíte jim ukopnout míč nebo jej sebrat při jejich kličkování. Vše je o správném časování a provedení. A čím vás hra udrží? Hrajete ligu, hrajete pohár, nově i mezinárodní turnaj. A k tomu dokupujete a vylepšujete samotné hráče. Flickick Legends je stylová hra. Všechno je tak trochu do 70. let, kdy si Kevin Keegan ještě kulmoval vlasy. A hráči vypadají spíš jako členové motorkářského gengu. Všemu pak nasazují korunu, nebo spíše knír, dva nesmírně vtipní komentátoři. Je to hodně zajímavý kousek, i proto nás mrzelo, že zakoupení hráči jsou o tolik lepší. Tlak na peněženku je zde nejen z tohoto důvodu docela vysoký. Powerbanku Hyper Pearl jsme vám již dnes představili. Pánové ji asi tolik nevyužijí, ale pro dámy je spojení nabíječky a designového zrcátka hodně povedené. Powerbanka disponuje všemi zásadními konektory a většinu telefonů v pohodě nabije na 100%, což je obvykle přesně to, co potřebujete. Pozor, dnes dáváme do placu hned 3 kusy. Soutěžní otázka zní, jak skončilo utkání Lazio Sparta Praha, na které jsme jeli do Říma? Za A 3-0, za B 0-1, za C 0-3. Vše potřebné k soutěži, náš archiv a každý den novinky z mobilního světa najdete na našem webu. Přátelé, to naprosto neuvěřitelné. Lazio padlo, Řím byl vykraden, údatná družina Spartanů to tady smetla. Já jsem naprosto dojatej, doufám, že se vám líbil ten díl a my si jdeme dát pár graf. Cesta do Říma, obraz před navigací. Vyrážíme. Máme vody.